a zdravím tě a zároveň tě pozývám na koncert, který se bude konat 25.8. v Rotku Přerova na festivale Život je. Budu tam hrát já, Willy Hart, a bude tam spousta dalších super kapel, tak přijdi a do toho spolu můžeme skočit po hlavě. Jo! Možná se to zdá, že to je další.